Dvořákova Říkovi pro rozepisovat kvartet. Jakkoliv Dvořák byl jakoby nedramatická postava v tom vnějším smyslu, všechna dramata jsou víceméně utajována v jeho duši. Tak přece jenom v té Americe se stalo něco, na co už jsme maličko narazili, a něco, co se nám tady začíná pomaličku ještě vyjevovat. Já jsem vám předtím naznačoval, že Dvořákova první láska, Josefina Čermáková, ta herečka, která si pak vzala Kounice, byla zastoupena svou sestrou Anou. Anna sama byla báječná paní. Samozřejmě nebyl to ten typ té inspirující dámy. To byla maminka. Jakkoliv to byla v podstatě taková ta paní nad knedlíkama, taky byla veliká už jenom třeba proto, abychom jí nekřivdili. Ona vlastně první poznala, že Dvořák je geniální. A ona ze zlatnické rodiny, Čermák byl zlatník, bydleli tamhle na Florenci. Dodneška ten barák stojí, takový ten vohyb, akorát proti nádraží autobusovýmu. Tak tam z té zlatnické rodiny s tím Dvořákem šla do bídy, do hrozný bídy. A šla tahle to všecko s ním pořád. Samozřejmě tady iniciátorem tohohle z toho celého podniku té americké cesty byla Anna. Dvořák velice váhal, to je přece známá věc, co píše Otík, jeho kluk, tu fantastickou scénu, když už to všecko bylo ujasněné a Dvořák furt nevěděl, mám, nemám, tak při večeři celou rodinu, jak tam takhle ty děti byly, ty Zinčince byly 2 roky, celá rodina hlasovala, ta dvouletá taky, mám jet nebo nemám jet. A byla rovnost hlasů, takže Dvořák byl osvobozený, strčil to do šuplíka, nic. Že a Anna to tlačila. Anna ho dotlačila k podpisu a on to zase zalepil a zavřel. Anna to odeslala, ten dopis. Ono se mu do tramtárie moc nechtělo. Samozřejmě, on věděl, jako, že tady by si zajistil nezávislost do smrti a dětem a něco všecko. Anna ho tam dotlačila. Ta Anna nebyla salonféhik, ta nebyla tak říkajíc vychovaná pro nějakou vysokou společnost. Anna neuměla taky anglicky. A teď přijela do New Yorku. A tam samozřejmě byla Madame Tarbrová, což byla okouzlující prezidentka konzervatoře, která toho Dvořáka v podstatě táhla do té elitní společnosti k těm Vanderbiltům a na svou rezidenci. Oni měli v Medvědích horách, potom ještě takový horský sídlo. Anna se dostávala do situace velice složité, protože toto byl její podnik. A teď tam byla ta 40-letá nádherná dáma, která ho inspirovala k Novosvětské, která byla velkorysá, která na konci, protože pak už tomu Dvořákovi byla strašně dlužná, tak hledala cestu. To nebyl jenom Dvořák, rozumíte, to byli ostatní. Kovařík nedostal plat rok třeba, vše tam pracovala tato deprese, ta trvala 3 roky. Ten Honecker odešel, ale ten odešel kvůli něčemu jinému, nejen kvůli penězům. Ten se ještě ohlásí, za chvíličku uslyšíme. Tahle ta dáma v Aně zbuzovala velmi často bezecné noci. Přičemž ten Dvořák asi bezúhonný v podstatě katolík, že? Je těžké prostě dneska se dohadovat. Tady je strašná spousta dosud nezmapovaných věcí, které se musí doplňovat. Něco se podaří, něco budeme muset dofabulovávat. Prostě stalo se toto, že tu Ameriku nesla vůbec nejtíž Anna. Anna nemohla do společnosti, Anna byla odřezaná sama. Dvořák byl zaměstnaný a pak se zavřela, skládala si, když to tý Aně byla dlouhá chvíle, ona se velice trápila. To je jedna věc. A druhá je, jak jsem říkal, krach způsobil, že to, co oni si od Ameriky slibovali, to se nedostavilo. Prostě začali váznout peníze. A třetí nesmírně závažná skutečnost byla ta, Dvořák měl Kovaříka rád a Otylka taky. Ta Otylka byl maskot rodiny, ta se po těch 3 nešťastných dětech potom narodila a s jejím příchodem v tom 78. roce se všecko převrátilo a Dvořák na ní visel. On věděl, že Otylka je pán Bůh, se konečně smiloval. I pánu Bohu se zdálo, že to neštěstí je už příliš veliký. Tak teda s Otylkou to přišlo. Teď Otylka se zamilovala do Američana. To znamená, že Otylka by mu tam zůstala. A samozřejmě on tomu Kovaříkovi přál, ale co s tím teď? Dvořák, to byl pařez. Prostě to byl tento člověk, to byl 19. století ještě pořád, že jo? My jsme taky furt něčím 19. století. Ať chceme nebo nechceme, nemůžeme ze sebe vyskočit. Takže to byl další problém. Když tam Otylka zůstane, co se bude dít s Dvořákovou duší? Najednou se otevíraly obrovský rozpory, obrovský problémy. Ona vznikla taková zajímavá teorie. Dneska, jak Spilvilský dožívají babičky 94-letý, no tak si pamatovali, že si jako malinký děti hráli s Dvořákovýma dětma a pak se ve Spilvilu říkalo, že se Otylka zamilovala do Indiana. Prostě stalo se toto, že do Spilvilu přišli 3 Indiáni.
kikapuové, který prodávali hadí jed proti bolestem hlavy. Dvořák si taky zkusil, taky pálivý to bylo. Furt za nima chodil, oni tam byli 14 dní a prodávali tenhle ten lék a bubnovali, že? A Dvořák poslouchal. Jmenovali se Big Moon, Large Head a pak ještě jeden se jmenoval, myslím, jak Little Fox, malá liška, velká hlava a Big Moon, velký měsíc. Dvořák si přivez fotografie, protože oni prodávali jako kramáři fotografie. Ty fotografie jsou na vysoký. Prostě mezi pamětníky, a to je ta nespolehlivá paměť, se říkalo, že Otylka se zamilovala do Big Moona. A že to byl důvod, proč Dvořák to okamžitě zabalil a opustil Spielville. Což je samozřejmě nesmysl, protože, jak říkám, paměť je nespolehlivá. Big Moon na fotografii je naprosto nezamilovatelný objekt. Dobré, je mu přes 50 a je... Oni věděli, že Otylka byla zamilovaná do Indiána. No samozřejmě, když Dvořák po celou dobu říká Kovaříkovi Indiáne. Tam to je ta vazba. Já vám to můžu říct ještě naprosto místo přízežně, protože jsem našel Otylčin deník. A ona si ho psala, aby rodiče na to nemohli, jmenovitě maminka, tak si ho psala anglicky, že jo. A byla v podstatě v pubertě, ale to byla velice náruživá dívka. Rozumíte, taky ona věděla někde ve spod, tak říkajíc v podvědomí cítila to, co se pak stalo. Čermákovi byli nemocní ze srdcem, na to zemřel tatínek Čermák starý, na to zemřela pak Josefina Kounicová v 46 letech a Otylka v 29 letech umřela na srdce. Že Otylka si později veme Suka, spolužáka Kovaříkova, tady byli spolu na konzervatoři. Pak už tady byl jenom Suk, Kovařík už tady nebyl, ten zůstal v Americe. Ale v tom deníčku jsou ty věci, samozřejmě. A to byly obrovský problémy, jmenovitě pro Dvořáka. Mezi námi, děvčaty, Dvořák Otylku Sukovi dát nechtěl. Dvořák věděl, že Suk je obrovsky talentovaný. Ale on se mu jako muskej nelíbil třeba. Zabrý Suk byl malinký, a to už je daleko později, to už jsou dávno v Čechách. Kdybych vám líčil, jak vypadal průběh svatby a to všecko, samozřejmě jsou to věci trošku zase anekdotický, ale u genia není zanedbatelný nic. U něj je důležitý i jak si váže pentli. To všecko se musí brát v potaz, tohleto, rozumíte? Čili to, co se děje s Dvořákem, třeba vůči Sukovi, to vypovídá zase zpětně o tom, co je třeba Dvořák, co v sobě nosí. Rozumíte, to jsou strašně závažné všecko skutečnosti. A zvlášť pro kumž jsou důležitý, protože mají plastickou hodnotu. Ty vonějí něčím, nesou nějaký emotivní jádro. Dvořák si toho Kovaříka furt bral s sebou, on ho furt zaměstnával. On ho v jistém smyslu pořád perval, on ho měl rád. Dokonce i potom ten Kovařík s nima po celý 3 roky bydlel v 17. ulici v tom baráku. Jakkoliv tam byl s tou Otylkou pohromadě, rozumíte? Pak už tam pravda byly všechny děti, takže furt někdo koukal, že jo? Ale Kovařík musí doprovázet samozřejmě Dvořáka na světovou výstavu do Chicaga. To je kousek.